Zápisy do prvních tříd na Vsetíně začaly v pondělí 4. dubna na základní škole Integra. Její heslo Podporujeme jedince, žijeme spolu se projevilo i u zápisu, který byl připraven formou několika stanovišť. Máme úvodní stupní stanoviště, které je takové motivační, děti tam kreslí postavu, takže to tak příjemně naladí. Potom jdou do jiné místnosti, kde jsou 4 stanoviště, na každém plní různé úkoly, za každé dostanou nálepku a když získají všechny 4 nálepky na obrázek, dostanou odměnu. Základní škola Integra otevírá pravidelně jednu první třídu. My máme dlouhodobě kapacitu, přijímáme do 18 žáků a v současnosti máme přihlášený přes elektronický systém města 20 žáků. Úkoly při zápisu jsou pro budoucí prvňáčky zaměřeny na základní dovednosti, které potřebují pro dobrý start do školního života. Grafomotorika, jak dítě drží tušku, samozřejmě nemůžeme to hodnotit, ale jakoby díváme se, jestli jakoby dítě správně drží tušku, případně potom dáme nějaké rady rodičům. Na dalších stanovištích jsou hlavně pojmová oblast, zvířátka, jestli poznají zvířátka, oblečení, i základní počty, jestli dítě dokáže spočítat předměty. K zápisu přišli v pondělí i děti, které žádají o odklad a chtěli si ho jen vyzkoušet. Někdy se stane, že to děťátko opravdu je to pro něho stresové nebo necítí se, je plačtivé, takže i rodičům navrhneme, jestli třeba by nechtěli zvážit odklad, že se nám zdá jakoby nepřipravené na tu školu, třeba i stran těch sociálních dovedností nebo samostatnosti. Základní škola Integra nemá jako jediná na Vsetíně svůj školní obvod. I přesto je rodiči vyhledávaná pro přístup, který škola preferuje. Ta naše práce je, že se nebojíme jinosti, nebojíme se žáků se speciálními vzdělávacími potřebami, pracujeme komunitně, ta třída je pro nás důležitá, aby se tam každý rozvíjel, tak jak potřebuje, tak jak má, jaké má možnosti, aby společně vytvářeli společenství, které je formuje a celá škola, aby jako komunita fungovala v těch aktivitách toho zrání těch žáků, těch dětí. Zápisy do prvních tříd v ostatních vsetínských základních školách jsou naplánovány na úterý a středu.